Takže radši slabšího nebo radši zvučnějšího? Radši někoho, přes kterého by šlo postoupit a pak do skupiny, to by to bylo jedno. Spíš jde o to takhle, aby jako to nebyla taková dálka? Nebo... Ne, tak to nemusí být dálka, no. Mně by se líbil takový Salzburg, no. Něco jsem tam prožil, kdyby nám to nalesovali, tak by to byla paráda, že by se dalo hrát. A... To je můj takový vysněnej soupeř, jsou tam nějaké Belgičani nebo něco, takže uvidíme. No. Řekněte, v čem je kouzlo trenéra Skudalího, on přijde prostě od juniorky, vyhrajete pohár, vyhrajete super pohár, teď playoff o Evropskou ligu. No, tak prostě nabudil to prostě, že aby jsme hráli fotbal dopředu, i když dneska se nám to moc nedařilo, ale věří nám prostě, říká, že hrajeme sebevědomě a zatím se to vyplácí a rovnou je to bude pokračovat. Myslíte, že má vůbec na to, aby postupuješ do skupiny? Tak já věřím, že jo, i když samozřejmě to bude těžko. Uvidíme, zavolejte mi zítra a řekneme si, no, jaká bude šance. No, já se ještě někdy do play-off nepostoupil, je to pro nás nový a pro ty mladý kluky a tohle to je daleko velká výzva, prostě když jsme postoupili dál a hráli si skupinu, tak tady pro ty kluky by všichni strašně vyrostli, jak se to povedlo Plzni, prostě to je vidět na nich, jak si věří, jak jsou sebevědomí a doufám, že přejdeme přes to play-off a že si skupinu zahrajeme a ty kluci půjdou hodně nahoru. Vy jste byl na hřišti jeden z nejzkušenějších, jak jste působil třeba na mladý právě, třeba na Vojtu Kubistu, který naskočil do toho? Vojta vždycky, když naskočil, tak jsem si mě to docela zvládnul i dneska, prostě tam hrál s přehledem a i na ten třetí gol mi nahrál a to myslím, že na tom pravý backu mu to pak sedělo i víc, ten druhý poločas a já myslím, že tyhle kluci to mají před sebou, chtějí na sobě pracovat a já věřím, že jednou to dotáhnou daleko. Jak to bylo s tou umělkou? No, tak bylo vidět, že těm domácím sedí víc, no, jsou na to zvyklí, ale jsme rádi, že jsme jim přerušili tu sérii, co tady mají. Byli ve tlaku v domácích, především asi za standardních situací byly velice jako nebezpeční a ten pocit po vydávnoucím jako golu. Já jsem si byl jako docela jistý, že nám nějaký break vyjde, protože moc jsme to jako dopředu jako nepředvedli, ale co bylo, tak bylo vlastně gólový. Takže potom ta akce Ondřeje a Lukáše Potřešňáka nám přinesla vytížený druhý gól a o postupu byl potom rozhodnutý. Už jste věřil, že to bylo jedno? Že... Ne, to bylo jasný, že domácí už 4 góly, jako 0-3 ještě, takže nedají. Karol Piták říkal, že by radši hratelnějšího soupeře než zvučnějšího, jak to máte vy? Já ještě nepřemýšlím, abych si dneska chtěl užít takový ten příjemný pocit z té výhry a z toho, že jsme tady prostě domácí. Těchto sérii vlastně a ještě na to pořád se nepřemýšlel. Jak jste se vyrovnával s tou umělkou? No to nevadí, jsme domácí si mysleli, že jsou jediný, kdo trénuje jako na umělce. Se hraje, my jsme na umělce 5 měsíců jako v roce, takže pro nás to nebyl takový nějaký jako handicap. Tak naopak si myslím, že jsme se tomu jako přizpůsobili. A pravdou je, že domácí byli v té kombinaci jako lepší, to bylo vědět, že vědí, co chtějí hrát a ten míče asi poslouchá líp, ale dneska jako prostě bojovným jako výkonem a myslím si, že velice účinnou hrou směrem jako dopředu jsme zasloužně postupili. Ještě mi řekněte, v čem je kouzlo trenéra Skuhrájeho? On přišel od juniorky, během pár vlastně měsíců vyhrál český pohár, super pohár, teď vás dostal do play-off. Já si myslím, že je to komplexní. Trenér je na můj vkus. Prostě mluví jako zráči, což já kvituji jako osobně, že každý ví, na čem je, že dokáže udělat to všetně příjemnou atmosféru, dokáže tým jako vyjecovat i prostě připravit po takový té psychické stránce a i taktický. A já si myslím, že ten pohled je především jako v hlavě a to Roman nám dokáže srovnat a se odbourat nějaký předsudky a jako nervozitu. Může to jablonec zatáhnout až do skupiny? Tak samozřejmě teď je taková euforie, jsme si splnili cíl a sen, že jsme postoupili do 4. předkola, bude záležet, co nám jako vylosujou, ale já můžu slíbit, že neprodáme kůži lacinou, ať to bude tým třeba zvučný jméno.